Čau lidi, já jsem Konec, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude sklaška. Jo, protože sklašu dolů, protože tahle kam arena je absolutní peklo. Je normálně peklo. Peklo na zemi tam. Ale vidím, že nám přidaly nějaké nové updaty. Jakože tady budeme dostávat nějaký čestky za procházení zón. 2 evolution slot, 1 hero slot. What the fuck, kámo. Protože se nám to tady nějak upgradelo. A kdo je sakra hero? Dneska tady byl nějaký update. Vůbec netuším, co to je, kámo. To se nemůžu, ale to se nemůžu vylepšit Hog Ridera, kámo. Kems. What the fuck, kámo. Už budu si dát gemy, kámo. Místo vylepšení. OK. Celkově bych dneska si chtěl ještě projít trošku ten update, protože docela změně tady dost, ty kokos. Jo, tady nám to ukazuje, kolik máme jako slotů. OK. A když se nemůžu otevřít takhle na zpátek, mě trošku štve. To je teď úplně výhodné, nebo já nevím, já fakt nevím, jak ten update teď je, kam, ale proto zajímavé, mám tady hero slot. A kamo, hero. Já myslím, že to je champion, ne? Že třeba Golden Knight, ne? A tak. To má být, no nevím, kam je to zvrácený. Čili tak neprohodili nám tady nějak trophy roadu. No, OK. Tak tady ještě mám můj deck, ten už tady dělej. S tímhle dneska budeme hrát. Tady mám nějaký random decky, který o něco jsem se asi snažil. Kam 46. Tak si Mika se nemohl hrát. Tady jsem měl asi pokus o to hrát z Hog Cycle, bych řekl. OK, ale tady je deck, se kterým my dneska budeme tady hádit. Evo, Electro Dragon, Evo, Inferno Dragon, Hog Rider, to je army, která je fakt OP, když Typeček nemá Goblin Curse a nese smahnetě. Ale na to tady máme tady Electro Dračka a Fireball. Potom tady máme Goblin Gang, Menepeku, Fireball a Prince. Let's go. Myslím si, že můžeme jít na to. OK, jdem na to. Play. OK, typeček má stejný level na taverce jako já. To je. Tak, tady jsem takhle narvu na druhém kámo Hog Ridera, takhle to většinou hraju. Spojil to mi nějaký náčko, na to jsem špatný, kámo, tak si bal. Kámo, umře Berserker. OK. Nemůžu kantovat? Ne, nechám, jo, kantnu. Já myslím, že mám životu. OK, typeček, teď jsme mu nahitovali věš jak svině a hraje Goblin Hat. To nemám rád. Takovýhle ty stavby nemám rád. A mám na to právě na tom Fireball. Co teď využijem? Let's go. OK, dostal jenom jednoho Goblina. Typeček hraje dobrý věci. Tam potom švihne Minipeku na Furnaceho. A nevím, jak z toho slova, nebo dáme sem Electro Dragona. Protože ještě nakapnu 2, který cítím. Easy. Počkej ještě, no, on tam vzpomněl Fire Sprity. Jo, on má tak malou žlutou, OK. Pojď, to dá hit. Kámo! No way. Dáme Goblin Gangs. Tím, že tam posunu Hog Rider asi, jo. Má pověži. Jestli tam tady na Goblin. Hat. No, tak. Nebudu se vyjadřovat. Tak, asi to nebudu kantovat teďkonc. Napláním sem takhle zase Prince. Zabiju rovnou ty Gobliny. Nice. A pojď, teď to sejme. Teď ještě dá Berserkera, kámo. Nedá nic. Let's go. Inferno Dragon jde do věcí, kámo. Potom máme nebytví tady Evo Dračka už. Elektro. Tvá nestěl dát tu Valkyrie. Hej, ale on teď nemá čem plánknout. Berserkera. To nebyl. OK, kámo, máme asi věž. Nemáme. OK, počkej, já na něj vlastně nemůžu dát skeleton, ale mám BS1. No, ne, on kam hraje Brave, děláš si srandu.
Počkej, to jsem super nemusel dělat, co? No musel, že jo, protože on týpeček, tak to ne, kam. Tak to ne. Ok, on to nehraje špatně, Doháje, kámo, on to nehraje bez špatně. On si to hodí k tomu Greyfordu, no, vždycky ty Vinese. To pak nefunguje. Pojď ještě jeden hit. Kámo, jaký spam tady jde. No, přesně na tohle mám tohle. Chcípni. O, počkej, já myslím, že to zabije. No, nezabije. Ne. Opast jsem dal tohle ty víny. To bude. Ne. Easy, kámo, ale tyhle škoda, já jsem mohl dostat ještě víc trofejí, kámo, kdybych to tamto zničil. Ale dobrý, co to v pohodě. Co je úplně v klidu. Kolik, jak jsme na tom, no, je to mistr čestů. Jasný. Ok, jsme na tom docela vysoko. Díky, docela to máme na další. Ok, typeček má méně trofej než já. Ale to nic neznamená. To je klasický spam na začátek. No, spam. Děláš si pak doma omaka. On má mega nahita. No. Oh no. A prostě na něj máme inferno dráčka. Doprčal, já to nestih, kámo. On má na 13 koblin bara. Na 13, kámo. Tak tohle nevyhraju. Tohle nemůžu vyhrát. Mám byl ten goblin vlastně. Máme pak na druhý most. Možná jsem to mohl dát tam na to jedno. Stejně tady to mám mít hata. No jasně, aspektka, klasický. Má dobrý karty. Ok, tak mi doprkám, to tam dobře vyvrhuje. Jo, kam, když děláš. Teď nemáš co? Elixír, co? Tak vzal elixír. No, dobrý, se zeptat. Už něco nebaví. A dám ti to rozvíjet. Ne. No way. A kde mi děláme? Ne. Máš sprito. Ne, dobrý, to už zabiješ. Dobrý, Brut nedal ani nic. Ok, Šímpy má aj. Ty ještě nehrál, podle mě. Prince. Pojď. No. Kámo, týpek neumí hrát nic jinýho. No, dělej pro divu, jsem tam. No, dobrý, je po něm a teď minipeka, pojď. Čum teď tam dá Goblin Gang? No, to nemohlo napadnout. Že tam dá Knighta. Grider? On má na všechny karty prostě nějaký kámo, to nejde s ním. Počkej, nevím, jestli má něco lítacího na kant. Ok, další jsem lukám, proč jsem smát. Super, Goblin Gang. Miluju to. Jo, super. Teď je skeleton, máme si skeletonárny. Teď tam nacházím prince. OK, tak tohle by teď mohlo teď dopadnout. To se kde bere ten elixír? Pojď, dej hit. Kámo, to není. Co to je, kámo? No, dobrý, nezlo už. Táhni s ním. No, to na goblinu vodu. Kámo, co to je už? Tak na to nemám. Ty zmrdí, kam s ním hrát nebudu. Já jsem dvojvráčka, ale rozpadně, protože už jsem uvařený. No, princ mám poslední dvě. OK, tak teď by ty tak musel mít svoje Goblin Gang. Jo, takže má. Jo, teď mi tam zaspal na čas, jo, super. Kámo, kde to? Ne, na tohle nemám nervy, vole. Nějaký dementy, vole, teď to ani nemí hrát, prostě oni jen spamujou, vole. Jo, dej tam ještě tady toho čuráka, no, super. Konec GG, vole. Dement, vole. Super, dementa. Tvoje bubu to byla. Dáme ještě jednu hru. Musíme se dostat back.
už jo, má o 1 trofej víc než já. Kámo. Takhle obráníme minipeku. Teď má skala se skelíkama. On hraje věčku, kámo. Co to je? Ne, mám nervy, kámo. Počkej, ne, to jsem mohl udělat až později. Ne, vole, nemám už teď ani ten kant na to. Ani teď nemám. Chcípnu, svinu. No, dobrý, má pořád míň. Na taverce nedělá. To je pozitivní. Teď tam běží Hogrider. Teď bych mohl dát ještě jeden. Ještě 2, ne? Jestli pojď ještě jeden. Tak, kámo, to je fér. To nedá moc dobře teď, no, ale já teď nemám čím plantovat. Ale on teď... Nemůžu nic teď. Nemůžu nic, kámo. Proč tam šli? Skryt. Ne, dělej, střílej tu. Ne. Se teď tam hodí Magneto. Tak jsme tu. Ne. Nechci obrnění paní střílí, jak to dementí. Počkej, mám tam jsem kopl zase, tak mám nic stát. Tak jsme to hned zabili. Super. Prince. On do věčku završ, kde se s prdelkama. Ještě tam dal tady tu svini. No ty vole, co je, vole, čo typek to ne. Úplně nějaký srajdy, kámo. Počkej, doufám, že nepůjde po těch skvělkách. Jo, půjde, super. Ale dobrý, ještě tam je nějaká naděje. Pořád má míň. To bude zajímavé ještě. Skoro, že nestihl dát ten hit. To by nehrál, kámo, tu věčku. Tak mám vin. A on tam hraje samý spamy, já vůbec nemůžu tam dát nic. No super, teď tam nemůžu dát žádný vůle spamery, protože ve mně je sejmou. Tady ta. OK, to jsem to udělal docela dobře. A pojď, kámo, teď tam princ. A pojď, teď nemá elixir, no teď už máme. Kámo, hit. Ne, 2. Kámo! Dobrý, ale máme fireball, to je konec. Let's go. To je konec. Let's go. Jo. Takhle se to dělá. Otevřeme si čestku a Hogrider. A uděláme závěr tohle videa. Otevřeme si tady ještě unboxing. Závědy, trapný. OK, Goldy mají to vypadá jinak od toho updateu. Otevřeme si tady tu postiženou čestku. Nehraju šípy, ale je toho dost. Okay. No a to teda od dnešního videa všechno. Já doufám, že jste se bavili, já totiž ne. Bylo to vole peklo prostě. A dneska 2 výhry, 1 prohra. A já jsem na stejném místě, když jsem to zapnul. Tohle video. No, když tady bude 5 lajků, tak natočím pokračování, protože tohle je pain, kámo. Takže zatím čus.